Hlídej si ho. No, roztěkáme, ať. No, to jsou zvědavá. Hlídej si ho. Hlídej si ho. To je ono. Hlídej si pozor. Hlídej si ho. Hlídej si ho. Hlídej si ho. Štěkej. To je ono! To je ono! Hlídej si ho. To je ono! Výborně, ať se ponese teď? Ať tam neroste. Super! Paráda, konečku si k němu, jdi okně pod braničkou, pohled po hlavě. Jo, vlastně, ať se na to zvyká, jo, protože přirozená doštěte, že on chce jít pryč a on potřebuje, aby se tam u té cítil dobře. No, skvělý. Super. Hlavně potřeba počátku toho tréninku skvělý. Tak, až teď teprve ho vyvěz. Vyjmi ho a taky tady u toho. Kde ho máš? Kde ho máš? Nešaj mu. Jo, to víš, to bude trvat. Tak, super! Kde je? Drž ho pořádně. Je tam. Drž ho, to je ono, drž. Super. Kolečko, pak si vlastně nastav a znovu si zkontroluj ten zákus. To je ono. Super. To je dobře, no ty jsi podepad. Bomba. Ty jsi super. Tak, a teď v tomhle to vlastně já můžu třeba přijít a třeba mu s tím jenom pocuknout, jo? Super, a teď se ho rozeběhni. To je ono. Super, paráda. Marňáka drž. Nebudeš ho mít. Jo. To je! Nemáš ho, kde ho máš? Super! Kde ho máš? Jo. Pozor, to je ono, dej si pozor. Kde ho máš? Hlídej si ho. Jo. To je ono. Drž ho, to je dobře. Hlídej si ho, to je ono. Drž ho pořád. Paráda, kolečko. To je ono. To je pasia. Drž ho, to je síkulka. A ty jsi jedna. To je ono. To je pasia. To je síkulka. To je ono. Tak, dej kuchu takhle vyklidnit hezky. To je ono. Super. To je síkulka. Paráda, tak já musím ho započít. To je ono. Drž ho, to je ono. Drž ho. Mírně napneme. A povol. Takže napneme. A povol. To je ono, super. A kolečko. To je ono. Super. To je ono. Tak, pevný zákus. To je dobře. To je ono. A garnu vyvěs. Tentokrát. Nesmí tam být co akorát stereotyp, no. Že ten pes si nesmí zvyknout, prostě, že vždycky, když to přijde hned to sebe, tak. Kde ho máš? No kde ho máš? Hlídej si ho, dej si pozor. Hlídej si ho. Je pasčák. Je tam. Hlídej si ho. Dej. Hlídej si ho. Vem si ho. To je ono. To je super. Čikula, to je Tak pojďte ty za mnou.
Gdzieś ty ho, drżo podanie. Drżo. To je ono! Super! Mírně napneme. Drżo. Povol. Super! Paráda! Tak proběhni ho. Drži ho pořádně. Kolik zimuje? 4 do 5 měsíců. 3,5. 3,5 teprve, no. To je ono. My jsme s tím miminkou. Super! My jsme s tím miminkou. To je ono. No. Drž ho. To na 3,5. Pěkný hovadák. No. Super, se proběhni. No, ale je to důležitý. To je ono. Drž ho. Drž ho pořádně. Drž si ho. To je ono. Super! Drž ho. To je ono. Drž ho. To je paša. Tak, kolečko? To je ono. Máš ho. Tak, penízáku. Máš ho. To je ono. Super! To je ono. To je paša. Je to. Já teď jenom do toho klepnu. To je ono. To je šílené, to je To dobré. je ono. Tak, jdu, vyvěz ho. Jsme čekali. Kde ho máš? Nemáš ho. No vem si ho. No kde ho máš? Jak to, že ho nemáš? Vidíte ho? Jo! To je ono. Super! Drž ho pořádně. Drž ho úplně. Drž ho. To je ono. Dej si ho. To je ono. Odveď ho. To je ono. To je skvělé. To je ono. Super! Tak, vyvěz.
Mhm. Hezky světlo. Ty očička jak má, ne úplně.